den. Dobrý den. Vidíte nás do Hloubitína, prosím? Určitě, pojďte. Dobrý den. Dobrý den. A kam to bude do Hloubitína? Den. Dobrý den. No, Hloubitínská ulice, někde k metru, ideálně. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Já vás vítám v televizním taxíku. Dobrý den. Znáte televizní taxík? Známe? Jo. No, tak to je paráda. Tak, jdeme na první otázku za 500 korun. Která řecká bohyně je považována za bohyni moudrosti? Aténa, ne? Nebo? Myslíš? Já bych řekl... Vy nevíte, jo? Ale nejsem si jistý, to s tou sovou, že jo, taková. Sovou, jo. Tak to já vůbec. Jo, to bude Aténa, no. Já bych dal To Aténa. je Afrodité, krásy a lásky, Aténa. že jo. Tak jo. Tak Aténa. Tak já souhlasím. Pánové, a máte pravdu. Je to Aténa, máte 500. Dobrý. Plek pán. Byla dcerou nejvyššího boha Dia. Viděli jste Pána prstenů? Ano. Ano. Tak to je dobře. Tak, kdo hraje postavu Aragorna ve filmové trilogii Pán prstenů režiséra Petera Jacksona? Tak to je herec, který se jmenuje Viggo Mortensen. Viggo Mortensen. Máte pravdu Yes, a pěkný. 500. Ve kterém sportu reprezentovali naši zemi Miloš Fischera a Radomír Šimůnek? No. Tak. Cyklistika, cyklokros. Já nevím. Já taky. Ale Šimunek je známý. Šimunek určitě jezdil na kole, ale nevím, jestli bude stačit cyklistika. Cyklistika nebo cyklokros? No to je důležité. Je to důležité. Tak dáme cyklokros. Dáváte cyklokros. Máte pravdu. Pěkný. Oba získali tituly mistrů světa. Radomír je synovcem Miloše. Jakou barvou je označován zákal zvaný katarakta? Vy máte, ale úplně věku. Katara, tak zákal je šedej nebo zelený. Šedej nebo zelený, no. Tak, Tak. katarakta Já je jsem asi teď. podle šedej teda. Podle toho. No, tak asi Podle taky, čeho? protože já to nevím, že jo. Já nevím. Vím, že je zelený a šedej, ale jo. 7 korun asi, nebo já nevím. Já jsem pro šedej. Já bych taky dal asi šedej. Dáme no, šedej, protože no. takový Do té zelený častější mi to asi. Takže dáváte šedý. Dáme šedej. Tak jste si to jako typli. Pánové, typli jste si to správně. Pěkný. Takže katarakta je šedý zákal. Vy máte 2000, 3 životy, 2 nápovědy a jdeme na poslední otázku za 500. Kolikrát v historii České republiky mohli občané volit svého prezidenta v přímé volbě? Jednou. Občané České republiky? Ano, Jednou. Určitě. jednou je to správná odpověď, byly 2 kola a bylo to v roce 2013. Máte 2500, 3 životy a 2 nápovědy. Co pak děláte? Jsme studenti všichni. A co studujete? Všichni 3 to samý. No, víceméně, no. Každý jiný obor na stejné fakultě. No a tak na který a co? Je to Česká zemědělská univerzita, provozně ekonomická fakulta a já dělám veřejnou správu. Já hospodářská a kulturní studia. Já podnikání a administrativa. Pánové, jdeme na první otázku za 1000. Jak se jmenuje brána z prvního na druhé nádvoří Pražského hradu? No, víme. Z prvního na druhé nádvoří Pražského hradu. Jak se ta brána jmenuje? Já to nevím. Já to taky nevím. Já taky ne. My to budeme volat, anebo jako se budeme ptát, to vidět. Tady bych to úplně Tady bych se taky neviděl. Tak můžeme zavolat? No jasný. Na to zavoláš. Asi. Já nevím. Musím To asi vidět nebude, no. Zavolejte někomu, kdo bude určitě na telefonu. Co kejmla zkusit? Abych zavolal, máma by to věděla, ale zase nemám handsfree. A to nemusí, jako když by při nejhorším, jako budeme rádi, když bude. A No, kdyby jasně. nebylo. Tak to zkus, jestli to bude vidět. Bude to vědět. A nebo Kemovi můžu zkusit zavolat. Já zkusím jednoho kamaráda. Tak to zkus. No zdar, hele, potřebuju poradit. Jsem normálně v taxíku.
No fakt. Hele, tak rychle. Jak se jmenuje brána z prvního na druhé nádvoří Pražského hradu, je to tak? Brána z prvního na druhé nádvoří Pražského hradu, no. Jaký nápad? Matyášova myslíš, jo? Tak jo, no. Jo, tak Nic jinýho s námi no, tak nezbývá, nic jinýho nám že jo, nezbývá, no, tak dík, no. Tak jo, tak uvidíme. Jo, čus. Takže co? Tak prej Matyášova, no, ale já jsem teda neslyšel, když řekl pravdu. Ale jakoby slyšel jsem to hodně, Pánové, ale... souhlasíte? Souhlasíme. Asi jo. Jo. Dobře. Souhlasíte a máte pravdu, jmenuje se Matyášova brána. Byla postavena na počátku 17. století, pojmenována po císaři Matyáši prvním. Máte 3,5 tisíce. Který anglický spisovatel je autorem románu, sci-fi románu 2001 Vesmírná Odyssea? Já jsme se o tom na kšeftě nedávno, Johnny to říkal, to četeš ty. Co napadne ti to? Zeptat se někoho, protože... No tak jako nemáme co ztratit. Máte 3 životy. Tak to necháme. Tak ty prém nějaký jméno. Nápovědu. A to nic nedáme. Vesmírná Odyssea. Tušíš aspoň něco? Netuším. Tak nevím. Řekni nějakýho anglického. Sci-fi, já nevím, třeba Bradbury, ale ten to nenapsal. No, typně ho třeba. Ale ten to nenapsal. No ne, asi ne, ale jak jako lepší než Tak jo. to úplně odezdat, Tak jo. Řejte tady, tak zkusíme. Ray Bradbury. Pánové, tak bohužel správná odpověď je A.C. Clarke. Tak jdeme na další. Jak se jmenuje herec, který stvárnil roli gladiátora ve stejnojmenném filmu v roce 2000? Tak to je Russell Crowe. Russell Crowe určitě. Russell Crowe. Russell Crowe, máte pravdu. Takže. Ve kterém sportovním odvětví vynikal Kanaďan Elvis Stojko? By to bylo jenom Elvis, tak... A ve sportovním Elvis? No, to asi ne, no. Tak to nevím. Tak zkuste to. Mně napadá krasobruslení. Krasobruslení. Tak Já můžeme... mi to... Jako buď to se můžeme zeptat, ale nevím, jestli by to To někdo někdo nebude věděl. vidět. Tak to Tak zkus, co? jestli to napadá. Zkus to. Krasobruslení. Ano, je to krasobruslení. Dobrý, no. Je trojnásobným světovým šampionem a získal 2 stříbrné medaile na olympijských hrách. Jdeme na další otázku. Po smrti císaře Josefa II. Nastoupil na rakouský trůn Leopold II. V jakém příbuzenském vztahu byl ke svému předchůdci Leopold? Netušíš něco? No, netuším. Netušíš. No je to chyták, ale kdybychom nějakého historika potkali na ulici. To asi nechytíme. Je to... Tak jestli tady někdo bude, tak nevím, jestli to bude úplně historika. Ale držím vám palce. Teda nikoho nevidím. To je škoda. Leopold. Tak pojďme něco typnout. Co zkuste? Něco zkusíme. Tak co může být? Ach jo. Bratři. Smrti. Otec, No, buď to bratři, otec a syn, Otec a- nebo strýc, synovec. No. Něco takového. Jo, po Josefovi druhý nastoupí jeho otec na trůn, no, to je divný. To je blbost. To je blbost, že? No, je to jako bychom si otec a syn. Po Josefu II. Jo, takhle, no. Nastoupil jo. Leopold II. A v jakém byli příbuzenském Matky bratranci. To se mi nezná. Jakoby, to bude něco, co se jako dá dobře zapamatovat. Jako třeba jestli to nebyl strýc jeho, nebo něco takového. To mě jako taky první jako vyskočilo, ale Tak zkusíme strejdu. zkusíme v tradu. Tak strejda teda. Všichni 3 to říkáte. Všichni 3. Byli to bratři. 5,5 tisíce, poslední život a 1 nápovědu. Ve kterém souostroví se nachází sopka s názvem Mauna Loa? Tak jsme došli. Asi došli. No takhle došli, tady je Hloubětínská ulice. No. A
Jsme na místě. Na místě jsme. Tak co známe? Mauna Loa, jo. Kdybychom se zeptali. No, ale co? Nebo možná nešel dovnitř. Tady. Jo. Dobrý den. Dobrý den, prosím vás. Neporadil byste tady pánům, tady televizní taxík? Na jakém souostroví je sopka Mauna Loa? Souostroví? Já nevím, jak bohužel. Tak jo, děkujeme moc. Díky. Nastáno, díky. Pánové, co vás napadne? Souostroví. Tak já si říkám, jestli to třeba nebyla ta, co vypouchla na Haiti, že by mohla být známá. To mě napadlo, jako jenom, nevím, jestli je to ona, ale... Jo, to je dost možný, věc. Mám jenom možno. No, máme. No, ale nevíme, jak jsme to souostroví, že? Jak byla to souostroví? Pardon, ta sopka. Mauna Loa. Mauna Loa. To zní tak jako novozélandsky mi přijde. To jo, no. Tak maorsky. To nejsou souostroví. No není to souostroví, ale prostě jakoby, že to bude tak ta oceánie, abych typoval. Kdybychom věděli, jak se... Havaj? Je Tichomoří. No, Havaj je Tichomoří. Tak pánové, co? Tak to řekni. Tak typneme Havaj. Jsme na místě, vy máte 5,5 tisíce, poslední život, žádnou nápovědu. A máte pravdu, takže máte 7,5 tisíce. Tak to jsem já to trošku Tak to Tak. Přátelé, vy si rozmyslete, já tady budu počítat těch 7,5, jestli si vezmete 7,5 a bude vám to stačit. Nebo jestli půjdete do doublové otázky, to znamená, že byste mohli vyhrát 15. Asi ne. Já bych taky radši ne, hele. Kdyby se tu poslední otázku věděli s jistotou, tak bych se měl jakoby motivace Tak velkou. je to hra? Je to hra, ale jako, to nebude lehčí než ta poslední. To přesně. Tak co když jo? Nás to trefí. Jo. Jako já A myslím, když ne, tak mě trefí. Dobře, no, To tak by jsem, mě rada, prosím vás, do nemoci, to Jo, se jasně. jsem sám proti dvou. Tak, já, Tak co? no spíš ne. Já jsem Dobrý. proti teda. tak No, my jsme poserové. Jo, Tak Pánové, Díky moc. 7,5 a já vám Paráda. řeknu tu otázku. No. no. Uveďte prosím název románu Agáty Christie, v němž zemře detektiv Hercule Poirot. No, tak to jsme asi dobře udělali, To bych si asi myslím. To bych nevěděl. Opona. Ani náhodou. Opona. No, tak. Z Tak to roku bylo těžké. 1975. Zaplať pámu za to. Udělali jsme dobře. Zaplať pámu za to, já vám gratuluju, Jo, bezvadný. díky moc. Taky, Děkujeme, děkuju, děkujeme moc, vy jste paráda. super, Děkujeme. díky taky, naschle. Mějte se. Taky, Naschledanou. už je líp, teď už mám Díky, nashledanou. díky taky, naschle. Pánové byli milí, vtipní a ještě vyhráli, bezvadný. A odhadli možnosti. Takže vy si užijte taky pěkný večer a teď už události. Naschledanou.